Ne, já to mám stažený jako... Dámy a pánové, milí hosté, zahajuji tímto 5. zasedání členů zastupitelstva městské části, je čtvrtek 8. června. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části i další přítomné hosty. Prosím již o klid v sále, zahájili jsme zasedání. V úvodu bych vás ráda upozornila, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části Praha 11 a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části bylo řádně a včas svoláno a při zahájení je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. V úvodu zasedání, prosím, dovolme uctít památku naší nedávno zesnulé dlouholeté zastupitelky a kolegyně Ireny Vřivnáčové, tak prosím, jestli bychom mohli společně uctít minutou ticha. Děkuji.